Dobrý večer, vítejte u pořadu Téma Z1. V pondělí se tradičně věnujeme politice, dnes ale uděláme malou výjimku. I když od politiky se nevzdálíme příliš daleko, dnešním hostem pořadu Téma Z1 je totiž Petr Žaluda, generální ředitel Českých drah, tedy podniku, který je ve 100% vlastnictví státu. Jak vypadá hospodaření firmy, která každoročně inkasuje miliardy ze státní pokladny, jak velké jsou její dluhy z minulosti a jakým tempem pokračuje modernizace českých vlaků a jak probíhá souboj dominantního osobního přepravce s konkurencí, nejen o tom dnes bude řeč. A dotazy můžete samozřejmě pokládat i vy SMS-kou na číslo 7336 97200, přes Skype téma.z1 nebo e-mailem na adresu téma.z1@z1tv.cz. Do roku 2008 největší zaměstnavatel v České republice. Státní podnik v dlouhodobé ztrátě bez možnosti sám si na sebe vydělat. Moderní dopravce i společnost, která si neustále snaží udržet monopol na osobní dopravu i přes stížnosti soukromých dopravců. A to vše jsou České dráhy. České dráhy vycházejí ze 160-leté tradice železniční dopravy v českých zemích. Celá 90. léta se potýkaly s finančními problémy, špatným stavem tratí i zastaralým vozovým parkem. Většina problémů přetrvává dodnes. Zásadnější změny v jejich fungování přišly v roce 2003, kdy se od Českých drah oddělila správa železniční dopravní cesty. O 4 roky později pak byla veškerá nákladní doprava převedena na novou dceřinou společnost ČD Cargo. Oddělení ČD Cargo od osobní dopravy Českých drah bylo významným krokem. Ukázalo tedy, jak České dráhy v osobní dopravě ve skutečnosti hospodaří, a také ukázali, jak důležité byly dotace, které prakticky získávaly od té nákladní dopravy. V loňském roce to bylo vidět právě na tom, že díky zhoršené situaci ekonomické si osobní doprava, respektive České dráhy, nemohly vyplatit dividendu a přišly tak zhruba o 500 milionů korun, kterou by z ČD Cargo mohly mít. Po firemních změnách přestaly být dráhy největším českým zaměstnavatelem. Z tehdejších 65 tisíc lidí v současné době v tomto státním podniku pracuje necelých 28 tisíc. Díky úsporám tak v loňském roce České dráhy poprvé skončily v kladných číslech, alespoň pokud jde o provozní zisk před odpisy. Na konci roku se navíc dráhám podařilo uzavřít smlouvy na provoz osobních a spěšných vlaků se všemi kraji. Se státem se pak dohodli na provozu rychlíku, a to oboje na dobu 10 let. Zajistili si tak příjem až 130 miliard korun. A ve studiu už vítám generálního ředitele Českých drah Petra Žaludu. Dobrý večer. Dobrý večer. Proberme nejdřív hospodaření Českých drah za uplynulý rok. Tam jste alespoň zaznamenali provozní zisk před odpisy přesahující 1 miliardu korun. To je poprvé vůbec. Co zatím stálo a jak dalece se na tom podílela ta miliardová státní injekce? Tak je to poprvé v historii, novodobé historii Českých drah, kdy jsou v provozním zisku. Tím hlavním činitelem bylo samozřejmě dofinancování regionální dopravy v loňském roce, ale přispěli jsme k tomu i vlastním hospodařením. Měli jsme zhruba 700 milionů úspory v administrativě a podařilo se i přes obtížnou situaci navýšit tržby zhruba o 300 milionů korun. Celkově ale dráhy skončily hlavně kvůli odpisům v miliardové minusu. Kdy se dostane podle vás i tento ukazatel do kladné hodnoty? Jak by mohl vypadat vůbec letošní rozpočet? Ten plánovaný výsledek pro rok 2010 už by měla být takzvaná černá nula, to znamená, měli bychom být ve vyrovnaném hospodaření. Vy už jste to zmínil, ale jak moc stále zatěžují hospodaření Českých drah ty dluhy z minulosti? Tak ty dluhy z minulosti jsou hlavně vidět, co se týká investic. Ta podinvestovanost vozového parku je někde na úrovni 40 miliard. Dráhy v posledních 10 letech neinvestovaly do vozového parku tolik, co by potřebovali. Ty hlavní problémy jsou ve vozovém parku. Cestujících na dráze v loňském roce ubylo, přesto ty tržby z prodeje jízdenek se zvýšily. Mění se chování typického cestujícího, to znamená, že spíše volí ty delší trasy. Je to i ta strategie, kterou se chcete ubírat? Tak samozřejmě železniční doprava dlouhodobě bude mít svoji významnou roli, stejně jako v Evropě, hlavně v příměstská doprava, velké aglomerace Praha, Brno, Ostrava a na střední a dlouhé tratě, to znamená v Čechách, je to někde 100 až 300 kilometrů. A my jsme viděli i v loňském roce ten přesun z těch krátkých tratí, 10-15 kilometrů, na ty dlouhé, to znamená i přes ten pokles cestujících, který byl vyvolaný, způsobený krizí, zvýšenou nezaměstnaností, se podařilo tržby navýšit zhruba o těch 300 milionů. Plánujete zdražovat jízdné v letošním roce? Neplánujeme, naším cílem je dostat naopak do vlaku více lidí a
to by bylo kontraproduktivní, zvyšovat tržby. Stát tedy ministerstvo dopravy i kraje v loňském roce zaplatili za objednané rychlíky a lokálky celkem 12 miliard a 400 milionů korun, abych byla přesná. Je to částka, se kterou vy jako České dráhy jste spokojeni, nebo byste ještě chtěli si ukrojit větší díl? Tak samozřejmě, já bych řekl, že ta částka odpovídá možnostem České republiky a České dráhy jsou rády, že se podařilo uzavřít desetileté smlouvy, které vlastně vytváří předpoklad k úspěšné přeměně firmy na moderní společnost. Samozřejmě, když srovnám tuto částku s částkami v západní Evropě, bývalé západní Evropě, Německo, Rakousko, tak jsou několikanásobně vyšší, ale co se týká té současné situace, tak České dráhy jsou spokojené. Vy se zbavujete také nepotřebných budov či pozemků. Kam ty peníze z těch prodejů jdou? Hodláte investovat do obnovy parku nebo jakým způsobem? Vůbec, jak je velká část to je? Tak České dráhy mají pořád zbytný majetek, to znamená pozemky, nemovitosti, které nepotřebují ke své činnosti, někde na úrovni několika miliard. My se ročně prodáme zhruba za desítky, stovky milionů. V minulosti samozřejmě tyto peníze díky nedofinancovanosti šly hlavně na provoz. To znamená, to, co se prodalo, tak se dofinancovávala ta osobní doprava. My vlastně od letošního roku chceme většinu nebo téměř 100% tyto prostředky investovat do obnovy nádraží, protože bereme, že nejen vlaky je potřeba obnovit, ale potřeba obnovit i nádraží. To znamená, všechny prostředky půjdou do obnovy českých nádraží. Já tady mám teď jednu otázku od diváka, která souvisí s tím, co jste právě i říkal. Divák se ptá, jak probíhají rekonstrukce nádraží Českých drah a podle čeho se hlavně vybírají místa, kde proběhne rekonstrukce nejdříve? Tak je to těžké rozhodování. České dráhy mají zhruba 1000 nádraží a mají prostředky na to opravit desítky nádraží. To znamená, my se snažíme jednak ty, které jsou v nejhorším technickém stavu a samozřejmě také tam, kde je největší frekvence. To znamená, jsou velká města. V Praze probíhá velká rekonstrukce hlavního nádraží a chceme hlavně v těch krajských městech, to znamená ty velká nádraží, postupně opravovat. Vy jste 800 milionů korun snížili také náklady. Čeho se ty úspory týkaly? Tak hlavní část těchto úspor byla v administrativě, to znamená jednak snížení počtu administrativních pracovníků, snížení nákladů různých režijních věcí. Samozřejmě došlo k úspoře při centrálním nákupu a jsou to hlavně tyto. Už to zaznělo v naší reportáži. V současné době mají České dráhy zhruba necelých 28 tisíc zaměstnanců. Je to konečný stav, anebo hodláte propouštět i v letošním roce, protože loni jste propustili něco přes 1000 zaměstnanců? Loni odešlo zhruba 1200 lidí. Já bych řekl, že těch 28 tisíc lidí se už dostáváme na hranu toho optimálního počtu. Určitě tam jsou ještě rezervy, nějaké desítky, stovky. Nedá se očekávat, že by dráhy snižovaly nadále v tisícovkách. Je potřeba vnímat i, co to zaznělo v reportáži, že dráhy před 10 roky měly 90 tisíc zaměstnanců, dnes mají 28 tisíc, to znamená, ta racionalizace tady probíhala v provozu. Dneska vlastně to jsou průvodčí strojvůdci, to znamená, tam pokud bude zachován rozsah dopravy, tak těžko můžeme snížit průvodčí, snížit strojvůdce a snížit ten personál. Hlavní prostor je v administrativě, jak jsem řekl, budou to desítky, stovky lidí, určitě ne tisíce. Abychom uzavřeli, hospodaření Českých drah je tradičně velmi nepříjemnou položkou. Ve vašem účtu je platba za ztráta pendolína, která dosahuje ročně zhruba 500 milionů korun. Jak dlouho bude nutné počítat s těmito výdaji a jak zpětně tedy hodnotíte nákup pendolína? Tak v loňském roce se podařilo tuto ztrátu snížit na asi 300 milionů korun. Pozitivní na pendolínu je, že jsme se dostali do provozního zisku, to znamená zase ten provoz roční je v zisku. To, co nás dostává do té účetní ztráty, jsou hlavně odpisy a náklady na opravu. Ty vysoké odpisy jsou samozřejmě dány cenou, za kterou byly pořízeny. V té době byla ta objednávka na ČKD, bývalé ČKD Praha. Tam byla zaplacena záloha zhruba 1 miliardu korun. ČKD zkrachovalo, to znamená, ty vozy se díky tomu prodražily a proto vlastně ta účetní ztráta z pendolína existuje. My se snažíme hledat další využití těch vozů, tak aby jsme se z 500 jsme se loni dostali na 300, aby jsme se v nejbližších letech dostali na nulu i z pendolíny. A jak hodnotí loňské hospodaření Českých drah ekonomové? Většinou se shodují, že se ubírá správným směrem, potvrzujete i Karel Potměšil ze společnosti Cirrus.
Pro České dráhy byl loňský rok velmi úspěšný především v tom, že se jim podařilo uzavřít dlouhodobé dohody s kraji. Mají prakticky zajištěné zakázky na příštích 10 let s možností prodloužení o dalších 5 a v tom letošním roce dostanou z veřejných rozpočtů dohromady 8 miliard korun. V dalších letech se tyto platby budou dále navyšovat. Pro České dráhy je ta stabilita velmi důležitá, protože mohou plánovat obnovu svého vozového parku, obnovu svých investic a právě tady ta stabilita by měla vést k tomu, že jejich hospodaření i nadále bude vykazovat zlepšující se tendenci. Tak už tady byl zmíněn vozový park České dráhy a spojené se mnou souhlasit se pořád potýkají se zastaralým vozovým parkem. Daří se vám ho modernizovat tak, jak byste si představovala? No, v minulosti se nám to nedařilo a já bych řekl, že ten zlom nastal v loňském roce, jak jsem řekl, uzavření dlouhodobých smluv nám vytváří předpoklady k tomu, aby jsme mohli začít obnovovat vozový park tak, jak si to zaslouží. My předpokládáme, že na rozdíl od minulosti, kde jsme investovali do roku 2008, to bylo někde na úrovni 1 až 3 miliardy korun, tak v loňském roce jsme se dostali už na zhruba 4,2 miliardy korun a předpokládáme, že v roce 2010 už budeme přes 5 miliard a že v těch dalších letech se dostaneme někde na úrovni, jak bych řekl, zhruba 8 miliard, což považujeme za to optimální, aby jsme snížili ten zastaralý vozový park. Kam konkrétně ty peníze míří, pokud to můžete specifikovat? Tak samozřejmě koup směřují do obnovy, rekonstrukcí, jdou do pořizování nových jednotek, pořizujeme nové elektrické jednotky, City Elephant, nedávno jsme objednali dalších 15 těchto vozidel, vypisují se v současné době výběrové řízení na z regionálních operačních programů. To půjde do nových motorových a elektrických jednotek. Vidíme obrovské rezervy, kde je ta zastaralost nejvíce viditelná, je na dálkové rychlíkové dopravě, to znamená, tam chceme investovat jak do nákupu nových vozů. Já vás vozů. Přeruším, protože dostávám pokyn z režie, že tady mám další dotaz diváka, který souvisí právě s tím, co vy říkáte. Divák se ptá, pokud srovnáte stav rychlíků a lokálek, kde je teď situace horší a kde vyžaduje rychlou modernizaci? Tak samozřejmě viditelná. Ta kritická situace je dnes hlavně v té rychlíkové dopravě, kde ta zastaralost je největší. Samozřejmě tím cestují nejvíce lidí a my předpokládáme, že většina těchto investic půjde do obnovy vozidel rychlíkových a dálkových spojů. Někteří vaši kritici ale upozorňují, že většinu zakázek na modernizaci či opravy dostává plzeňská Škoda Transportation, případně její dceřiné firmy, a to bez výběrového řízení. Proč tomu tak je? Tak já bych řekl, že historicky České dráhy měly několik dodavatelů, byla to samozřejmě Škoda Plzeň, ta dodává elektrické lokomotivy 380, to je vlastně jediný kontrakt, které České dráhy mají ze Škoda Plzeň, a pak byly podniky ČKD Vagonka, která dodává City Elephant, ty dvoupatrové jednotky, jak to byla Pars Schumper, která dodávala známé regionovi pro regiony. Samozřejmě poté došlo ke koupi těchto firm společností Škoda Plzeň nebo Škoda Holding. Znamená, dnes to vypadá, že vlastně všechny zakázky jsou v rámci Škoda Holding. To znamená, to jedna věc, že Škodovka konsolidovala ty podniky v České republice, a druhá věc je, že ta situace na trhu kolejových vozidel, hlavně dodavatelů, není, že byste měla nabídku 10 výrobců. Co se týká hlavně rekonstrukcí, tak tam se nevyplácí vozit ty vozidla na velké vzdálenosti. Rovněž ale vaše výběrové řízení o prostory na nádražích bylo kritizováno. Podle novinářů bylo ušité na míru skupině Penta, která bude provozovat samoobsluhy Žabka, lékárny Dr. Max a sázkové kanceláře Fortuna. Proč byly ty podmínky v tom výběrovém řízení nastaveny tak, aby vyhrála právě Penta? Protože málo kdo jiný mohl v tom krátkém časovém úseku vyhovět. Tak ta situace, já myslím, že už ji popisoval kolega náměstek pro majetek v některých médiích. Penta přišla za námi, že má zájem o pronájem prostoru na nádražích. Já bych chtěl říct, že ty prostory dlouhodobě nebyly využity. Nic se s nimi nedělo. Penta přišla s tím, že má zájem pro tu síť lékáren, pro síť potravin. My z hlediska právě té transparentnosti, objektivity jsme z pohledu toho udělali takzvaný rychlý tender, to znamená, aby jsme si ověřili, zda někdo jiný nemá také zájem o tyhle věci. A přihlásili se firmy a vyšla z toho Penta nejlépe. To znamená,
ten iniciátorem téhle soutěže byla Penta. Ty prostory na těch nádražích jsou dlouhodobě neobsazeny. Kdyby někdo přišel v minulých letech a přihlásil se, že tam chce provozovat síň něčeho jiného, tak mohl. Jo. To znamená, to určitě nebylo ušito na míru Pentě, bylo to vyvoláno Pentou. Dobře, České dráhy zatím jasně porážejí všechny konkurenty, kteří by rádi provozovali železniční dopravu. Proč podle vás kraje dávají přednost Českým dráhám? Jednotlivé regiony podepsaly dlouhodobé smlouvy právě se Českými dráhami a na zakázku kolem 150 miliard korun. Buď vůbec tendry nevypsali, anebo vypsali, pak zrušili. V čem tedy je to vaše kouzlo? Tak já si myslím, že to spíš otázka na kraje. Já se domnívám, že České dráhy předložily nejlepší nabídku v té době a kraje si tuto nabídku vybrali. Protože ta naše nabídka opravdu obsahovala jak celkovou obslužnost toho kraje, což pro ten kraj je velmi důležitý, aby věděl, že za roky bude mít celý kraj obsloužený, ne jenom některé tratě. Za druhé jsme na sebe převzali některá obchodní rizika, to znamená tržby, které v případě, že by došlo k poklesu cestujícím, tak to riziko tohoto poklesu by zůstávalo na Českých dráhách. Zavázali jsme se k významným investic do regionálních vozidel a kraje se rozhodly tak, jak se rozhodly. Tak uvidíme, co na to říká vaše konkurence. Na telefonu je teď Radim Jančura, majitel společnosti Student Agency, která chce na České koleje prorazit prostřednictvím své dceřiné společnosti RegioJet. Pane Jančuro, proč se vaší firmě nedaří prosadit se na krajských železničních tratích? A zároveň dobrý večer. Dobrý večer. Tak nedaří. My jsme nabídli dvěma krajům, a to Ústeckému a Olomouckému, dopravu naprosto v celém kraji a v případě dvou krajů, Plzeňský a Jihomoravský, pouze na tratích, které si sami vybrali, dali jsme jim nabídky s tím, že jsme schopni provozovat železnici od těch nejmenších lokálek až po velký výkony do dvou, některých krají do tří let, neboť ty vlaky se musí vyrobit. A naše nabídky byly nejen kvalitnější, protože jsme měli pouze nové vlaky, dávali daleko větší garance objednavatelům, jsou garance velkých pokut v případě zpoždění a podobně, ale především by stály ty kraje, čili daňového poplatníka, zhruba v případě 15-leté smlouvy o 7 miliard méně, říkám 15-leté smlouvy, neboť smlouvy s Českýma dráhama byly podepsány na 10 let, ale v případě investice do vozového parku zde byla opce na prodloužení o 15 let. Kraje, které vedou sociálně demokratičtí hejtmané, se rozhodli naše nabídky ignorovat a podepsali smlouvu na těch 10 až 15 let s Českýma dráhama. Takže já to neberu jako porážku, já to beru jako špatné rozhodnutí špatných hejtmanů. Vy teď chystáte i stížnost do Bruselu. Co si od ní slibujete? Tak my už máme napsanou, my v tuto chvíli s Bruselem, respektive s Evropskou komisí. Tak bohužel spojení se přerušilo, tolik Radim Jančura. A teď už tedy zpátky k řediteli Českých drah. Slyšel jste konkurenci, brání se, že jsou schopni nabídnout levnější a pohodlnější dopravu než České dráhy. Co vy na to? My jsme několikrát ukazovali ten ekonomický model. Já se nedomnívám, že je v současné době schopen někdo nabídnout celý rozsah dopravy za výhodnějších podmínek. Jednu věc bych tady rád zmínil, že když proběhl v loňském roce výběrové řízení v Libereckém kraji na provozování části trati, tak Student Agency měla možnost se do tohohle výběrového řízení přihlásit. Nakonec se nepřihlásila a vyhráli České dráhy opět s nejlepší nabídkou, za kterou v té době byly Student Agency kritizovány, že je nízká, v současné době až dumpingová a v současné době jsme napadáni zase tím, že naše ceny jsou vysoké, to znamená, někdy ty prohlášení jsou v rozporu. A co se týče kvality cestování, loni mělo zpoždění 9% všech spojů, není to příliš velké číslo? Tak samozřejmě pořád pracujeme na zlepšení spolehlivosti. Já si myslím, že to v porovnání s Evropou, ten evropský průměr je někde, já bych řekl, 93-95%. To není až tak strašné. Samozřejmě při tom množství vlaků, které jsou do ně vypravovány, tak to zasahuje relativně hodně cestujících. Ta nespokojenost je logická. Je potřeba také říct, že řada těchto zpoždění je způsobena faktory, které dráhy neumí ovlivnit. Jsou to vědou náklaďák na přejezd. Ta doprava je zastavená za několik hodin. Dobře, přejdeme teď dále. Čas se nám chýlí. Na telefonu je prezident Federace strojvůdců Jindřich Hlas. Dobrý večer.
Dobrý večer. Jak vy byste zhodnotil současné vedení Českých drah? Má management vaši podporu ve změnách, které prosazuje? No tak já si myslím, že management Českých drah dělá všechno pro to, aby České dráhy fungovaly. Dobře, ve čtvrtek plánujete stávku. Jednali jste o jejich okolnostech právě s vedením firmy? Tak samozřejmě, že vedení firmy jsme upozornili na to, že tato akce může proběhnout a ve spolupráci s vrcholovým managementem jsme samozřejmě i připravovali průběh stávky, který byl plánován tedy na pondělí, tu jsme přeložili na čtvrtek, tak, aby se České dráhy mohly na tuto alternativu připravit, protože přece jenom pro provoz Českých drah je to dost důležitá záležitost, protože se to bude dotýkat i mezinárodní dopravy a tak podobně. Ano, tohle jsme konzultovali i s vedením Českých drah. Stávkuje se i v jiných evropských zemích, ale často kvůli věcem, jako je věk odchodu do důchodu nebo propouštění. Proč jste přistoupili ke stávce kvůli zdanění benefitů? Nebojíte se, že chystaná stávka spíš poškodí pozici odboru? Podle kritiků není zvýhodnění jedné skupiny osob vůči jiným dostatečně pádným důvodem ke stávce v době krize? Já si myslím, že tohle je účelově zkreslovaný proti nám, protože tohle se přece netýká jedné skupiny zaměstnanců. Benefity, to je věc, která se dotýká takřka všech zaměstnanců v celé republice, bez ohledu na to, jestli dělá na Českých dráhách nebo někde v nějaké fabrice, v nemocnici, kdekoliv, protože i benefit je stravování závodní a tak dále a tak dále. To, že si to drtivá většina veřejnosti zatím neuvědomuje, nebo je účelově masírovaná, že jde jenom o režijní jízdenky a jizipoňáků, to je bohužel pravda, ale ta veřejnost si musí uvědomit, že to není jenom o režijních jízdenkách, je to o benefitech všech zaměstnanců, nemyslím Českých drah, ale všech zaměstnanců v České republice. Já vám děkuji. Pane řediteli, vy souhlasíte s tou chystanou stávkou? Já hlavně doufám, že ke stávce nedojde. Ale přesto souhlasíte nebo nesouhlasíte? Já myslím, že to není otázka souhlasení nebo nesouhlasení. Odbory mají ze zákona právo na stávku, pokud splně ty zákonné povinnosti. Že váš názor se asi nedozvíme. Já myslím, že to je můj názor. Já myslím, že já samozřejmě považuji stávku až to nejzazší řešení. Pro nás to není nic příjemného. Jste na stávku připraveni? Snažíme se, pokud to jde, se na stávku připravit. Tolik je generální ředitel Českých drah. Petr Žaura, já vám děkuji za návštěvu u nás ve studiu. Z dnešního tématu Z1 je to vše. Pokud jste ale náš pořad nestihli celý, můžete se na něj podívat v reprízách v pravidelných časech anebo na internetu. Adresa našeho videokanálu je youtube.com/Z1TV. A zítra se kolegyně Ivana Šalamonová zaměří na aktuálně velmi diskutované akcie na majitele. Je současná poslanecká úprava potřebná nebo jen zkomplikuje situaci českým akciovým společnostem? A mluvit se bude i o tom, že čeští zaměstnanci se čím dál více vyhýbají hlavnímu pracovnímu poměru. Na viděnou.